Nedávej to na internet. Nedám. Světko. Nedávej to na internet. Ukáž. Prosím, že stále. Vymaž to. Je svině. Chováčo. Zaspívej nám něco! Zaspívej! Já mě vůbec rád. Nestačí slabý! Já jsem úplně normální. Věříte mi? Nevěříme. Dávíte mě na YouTube. Dík, kdo to mluvá? Já to vám budu. I'm a heartache and heartache. Vidím tam Matěje, tady, přesně, a teď tam vidím Ariana. Já nejsem vůbec zajebaný, nedějte si ze mě srandu, jste moje chodí. Já to tomu musím spát, kurva. Máte spět ze schodu, já spadnu. To budeme asi kalit někde, zítra. Už to vidím? Hej, proč mě tak nalívali? Jo. Ty kokot, ty piču nesvíš, vole. Hej, ty jsi kokot, vole. Hej, my jdeme domů, Arian den čuje na film, prostě, ne. Hej, piču, nesvíš na mě, ne. To je kokot, vole, řekněte mu něco. Piču, jdu domů, vole, já vás mrdám všetky, vole. Jo? Já jsem v pohodě. Jsi v pohodě. V pohodě. Teďka bude mít drvě, co? Ne, nevím, vole, kde jsme. Kde jsme, jo? Teď jdeme kolem kop. Top, pičo, co byl? Jo to? To asi ne, jo, nejedeme. Nejedeme, víš? Taky jede. Nevím, jak toho, vole, bo mi asi piču na sedu. Piču, takovou nervášiku, vole, god. A co uděláš? Jak ti zbiju, piču. Hej, nesvít nám je s světlem. To samo. Pičo, kurva, nevidím, vole, já vás nebrdám, vole. Hej, ne, nechci mě, vole. Fakt, dejte 20.
7. Dobrý den. Jo? Aha. A my jdeme zítra, zítra se musíme učit, ne? Co? Jo. Ty dopíšeš opravdu písemku z matiky. Ráno. Vypadni s tím, vole, zkusným foťákem, vole. Pičo, fakt, vole, jste normální, vole. Tak poničili té, vole, kámoši, kamo. A prostě pak A co byste dělali u hošvíka mě, vole? A ty jsi kokot, vole. Ty prostě neumíš chlastat, já to umím. Jo, to víš, dneska. My to umíme, ne? To je schválně. People, can you hear me? There's a message that I'm sending out. I've got the answer to all your problems.